Jak můžeme zlepšit intimní život ve vztahu? Jak můžeme zlepšit sex? Tuhle otázku si dříve nebo později klade většina párů. Pokud měli štěstí, tak to v intimitě frčelo na začátku. Byly tam hormony, zamilovanost, vášeň, ale tohle většinou po pár měsících nebo po pár letech a dětech u většiny dvojic jde dolů. Někde to sexuální porozumění do určité míry chybí už na začátku. Nebo se dokonce můžeme setkat s tím, že jeden či druhý partner se intimitě vyhýbá. A i když je sex krásný, i tak si často klademe otázku, jak by mohl být ještě lepší. Tak právě na to se podíváme v dnešním videu. První, co nás napadne ke zlepšování sexuality, je určitě vzdělávat se, zjistit nějaké další informace, zkusit něco nového. Nejtypičtější metody, které jsou vidět často na stránkách časopisů jako rady, jsou věci typu kup si nové prádlo, kupte si erotickou pomůcku, zkuste si intimní život něčím okořejnit. A zatímco to nemusí být špatné nápady a mnohdy to alespoň na chvilku zafunguje, musím s politováním říct, že v mnoha případech to nefunguje vůbec. A nebo jenom na chvilku. Protože když chceme zlepšit intimní život, tak to má většinou mnohem víc souvislostí. A my se teď na většinu z nich podíváme. Dozvíte se, co důležitého se děje emocionálně a jak emocionalita souvisí se sexualitou. Dozvíme se, jak důležitou roli hraje komunikace, verbální i neverbální. No a pak se budeme bavit o věcech, které vás možná ani na první dobrou nenapadnou a také jsou nesmírně důležité, řekla bych i zásadní. Jak to vůbec můžu vědět? Je to moje profesní cesta a i moje osobní cesta, kdy jsem ve 20 letech začala vědomě intenzivně zkoumat, jak zlepšit intimní život, jak zlepšit sexualitu a postupně jsem nacházela odpovědi pro sebe skrze semináře a výcviky, nejenom v Česku, ale i v evropských zemích a na jiných kontinentech. Později se tato cesta stala mou profesní dráhou a já dnes už přes 20 let pomáhám párům, jak zlepšit jejich intimní život a vztah celkově. A současně pomáhám ale i jednotlivcům poznat lépe sebe, svou duši, ale i své tělo a rozvinout svou sexualitu i další aspekty svého života naplno. Tak, abychom žili v radosti, abychom žili život, který nám dává smysl. A abychom odložili všechno, co nám brání v plnosti svého vlastního života. V tom, abychom naplno vstoupili do své vlastní síly, tvořivosti a skutečně utvářeli náš život tak, že nás naplňuje, že nás baví, že jsme spokojení a prožíváme radost v našem životě i v našich vztazích. Tedy vzdělávat se o sexualitě určitě. Ale pojďme se teď podívat specificky, co můžeme udělat jako konkrétní kroky. Já bych jako první z nich viděla naslouchat tomu druhému. Naslouchat našemu partnerovi nebo partnerce, co prožívá, co chce, co nechce. A já vím, že tohle nemusí být vždy jednoduché, protože velmi často on či ona nekomunikují tak, jak bychom potřebovali. Možná nekomunikují vůbec, nebo komunikují negaci, nebo se tváří, že všechno je v pořádku, i když není. Nebo nedokáží dost jasně pojmenovat, co vlastně nechtějí a co vlastně chtějí, jenom dávají najevo určitou nelibost. Zkrátka, ani komunikace nebývá jednoduchá. Proto je důležité citlivit svou schopnost vnímat a naslouchat. Protože komunikace je nejenom verbální, ale i neverbální. A tak my se snažíme vnímat toho druhého, naslouchat mu nebo jí a být skutečně zvídaví a otevření. Někdy totiž naše dotazování může vypadat tak, že už si předem dáváme odpovědi. A nebo nasloucháme pouze slovům a nevnímáme neverbální signály. To skutečné
poznávání druhého znamená, že se určitým způsobem zastavíme, otevřeme, citlivíme a naplno rozvineme svou vnímavost. Co ten druhý cítí? Co se mu nebo jí možná líbí? Co naopak ne? Pochopitelně můžeme klást tyto otázky, ale tím nechci říct, že rovnou dostaneme odpovědi. Bohužel často ne. A tak připomínám, že komunikace je i jejich vyjádření. Kde například hladím a dívám se na reakci. Uvolňuje se ten druhý, prohlubuje se dech, uvolňuje se tělo, dává se tělo do pohybu, anebo je tam napětí, stlumený dech, strnulá tvář, což by mohlo vypovídat o tom, že ten prožitek není tak úžasný. I tady už je potřeba vysoká citlivost a někdy se může stávat, že nám sexualita neplyne, protože tam jsou určitá zranění na duši, na těle, ať už vědomá nebo nevědomá, ať už se týkaly různých fází našeho života, nejenom dospělosti, ale i dospívání a dětství. A pokud jsme určitým způsobem zranění nebo zastavení, tím, co se odehrálo v našem životě, nebo co jsme slyšeli o těle a sexualitě, a nemuselo být to být pozitivní, tak to nás také, bohužel, v sexualitě pak může negativně ovlivňovat a brzdit. Já jsem poznala mnoho lidí, kteří třeba byli přirozeně vitální, živí, ale vlivem negativní sexuální výchovy uvěřili, že jsou v něčem špatně. Abych uvedla pár příkladů. Například jedna žena slyšela od své maminky, kdykoliv si na sebe vzala nějaké hezké šaty, že vypadá jako kurva. A ona se naučila skrývat svou ženskost, svou krásu. A takhle bych mohla pokračovat mnoha dalšími příběhy, které my si někdy ani neuvědomujeme, jakým způsobem nás limitují, protože tu novou realitu přijmeme za svou. A ono se to pak ale podepisuje i do naší živosti, naší spokojenosti, i naší schopnosti užívat si sexuální život. Další příklad je třeba jenom, no holka, ten sex, to není pro ženy, to je pro chlapy a ty to musíš vydržet. Takhle se formují negativní přesvědčení a i to je to, s čím si potom někdy v intimním životě ve vztahu nevíme rady. A je to takové zakleté, protože často to ani nebývá pojmenované tím způsobem, jak já to pojmenovávám. Je tam jenom určitá nechuť, mlha, ticho a tak dále a tak dále. Nicméně tyhle věci stojí za to rozklíčovat. Takže poznat druhého znamená naslouchat, vnímat, komunikovat a nepředpokládat, že všechno víme, nebo nejet po povrchu. Pochopitelně stojí za to se vzdělávat. Vzdělávat se o těle toho druhého, ale vzdělávat se i o svém vlastním těle. Vzdělávat se v dotecích, vzdělávat se ve vědomé práci s tělem a to neznamená jenom znalost erotogenních zón, protože dotek je především kvalita doteku, kvalita přítomnosti a je důležité pochopit všechny souvislosti, které se v kontextu vědomého láskyplného doteku mohou začít objevovat. Jako například i určitá potlačená zranění a další věci. K tomu rozvíjení sexuality pak patří jedna obrovská oblast. A na tu se často nedíváme na první dobrou a přitom je za mě zcela zásadní. A to znamená poznat sebe. Většina lidí, ať už je to žena nebo muž, když myslí na zlepšení sexuálního života, tak se jim v hlavě objevují nároky na partnera či partnerku. Jak on by se mě měl lépe dotýkat, jak by ke mně měl lépe přistupovat, co on by měl dělat jinak, aby mě bylo dobře. A zrovna tak přemýšlí muži, kdyby mi jen vykouřila, kdyby pozvala kamarádku, kdyby něco, kdyby tamto a kdyby se mě dotkla tím či oním způsobem. Je přirozené, že takto přemýšlíme a je dost možné, že by nám ten impuls od druhého člověka do určité míry pomohl. Nicméně,
ten základ leží ještě někde jinde. A to je, že my se učíme naplno probudit své tělo. Většina z nás máme limitovanou schopnost prožívání. Naše těla jsou do určité míry uzavřená. Náš dech bývá mělčí, než by mohl být. Živost v našem těle je slabší, než by mohla být. Naše těla jsou stuhlejší a uzavřenější, než by bylo žádoucí. A často jsme do určité míry i třeba odpojení od živosti ve svém pohlaví a od otevřenosti svého srdce. Protože jsme například zažili sexuálně negativní výchovu, nebo nás něco zranilo v průběhu života, ať už se to týkalo naší sexuality nebo našich citů. A tohle všechno nás uzavírá. A i proto, a já bych si dovolila tvrdit zejména proto, kromě nedostatku vzdělání, jak naše těla otevřít, tak kromě tady toho je právě ta určitá uzavřenost důvod číslo 1, proč neprožíváme takové potěšení a takovou radost v těle, jak bychom si přáli. No a co s tím? A já musím říct, že i tohle byla moje osobní cesta, když jsem toužila po zlepšení sexuálního života s partnerem před mnoha desítkami let. A úplně jsem nevěděla, kudy do toho. Ale pak jsem skrze seberozvojové výcviky zjistila, že ten klíč skutečně leží ve mně. A že to bylo moje tělo, které bylo uzavřené. A moje duše, která byla ve stresu a v napětí. A spolu s tím, jak jsem se učila vrátit se zpět k sobě, do svého těla, naplno otevřít sebe a svoje prožitky, tak začala i se oživovat moje sexualita. A tohle chci velmi zdůraznit, protože naplněný sexuální život není úplně to, co nám dá ten druhý. On tam může být jako pomocník. Nicméně ten základ leží v nás samotných, v naší připravenosti otevřít se a prožívat potěšení. A proto je to v první řadě, a vůbec nepřeháním, naše vlastní schopnost, abychom se otevřeli do radosti a potěšení ve svém těle. A je to něco, co se můžeme naučit, co si můžeme úplně normálně natrénovat. Naučit se krok za krokem, praxe za praxí své tělo probudit, oživit a nastavit na radost, potěšení, lásku v každé buňce našeho těla. My se proto potřebujeme rozhodnout a i skrz určitý trénink těla, to znamená práce s dechem, pohyb těla, trénink vnímavosti a citlivosti těla, to jsou elementy, které nám pomáhají, aby náš sexuální život, aby naše kapacita prožívat radost, potěšení, orgazmy rostla a vzkvétala. A když je naše tělo nastavené na radost a potěšení, tak světe div se, i náš partner nebo partnerka najednou mnohem lépe vědí, jak se nás mají dotknout, mnohem lépe vědí, jak k nám mají přistupovat. A když se to náhodou neděje, tak my jim s mnohem větší lehkostí dokážeme říct, co potřebujeme, i v klidu a bez nějakého napětí vykomunikovat, co nám dobře nedělá. A protože je to v klidu a bez napětí, tak se ten druhý necítí uražený, není zraněný a tak dále, ale naopak vítá naší navigaci. A to všechno jde ruku v ruce s tím, nakolik známe sami sebe ve svém těle, nakolik rozumíme sobě. Nutno říct, že většina z nás na této cestě potkává i určitá zranění, ke kterým došlo v průběhu našeho života. Takové to au na duši. A odkládáme to, co nás dříve zranilo, to, co nás určitým způsobem uzavřelo a vlivem toho zamrazilo i pro prožitek radosti a potěšení. Ale je to cesta, která je dostupná každému z nás a stojí za to jít.
Respektive žít bez toho, žít v určité ztuhlosti, uzavřenosti, vyhýbat se tomu, abychom náhodou nedrnkli na nějakou strunku bolavých pocitů. To je peklo. A jak to udělat? Já jsem už před mnoha lety, ještě ve spolupráci se svým kolegou, začala rozvíjet systém práce s dotekem, kterému dnes říkáme kortač. A kortač je v současné době už po mnoho let 10denní výcvik vědomé práce s dotekem a s tělem, kde učíme masáže těla, intimní masáže pro muže a pro ženu, léčivé modality práce s tělem. A spolu s tím se každý učí i sám o sobě, jak rozeznít své tělo pro radost a potěšení, jak odložit to, co mě svazuje a to, co mi brání prožívat radost a potěšení, jak hluboce poznat sebe, jak otevřít své srdce, jak podpořit svou tvořivost, jak vstoupit do své síly. O tom je kortač. A přestože je to kurz, který je věnovaný vědomé práci s dotekem a sexualitou, tak absolventi nemluví na první dobrou o tom, že by říkali, ach, je to super, teďka umím masírovat. Ne, říkají, mně se změnil život, nebo nám se proměnil vztah, nebo díky tomu, co jsem zažil či zažila na kurzu, teď mám mnohem větší odvahu dělat to, co mi dává smysl. A takhle bych mohla pokračovat. Proto doporučuji vědomou práci s tělem, s dotekem a intimitou na prvním místě jako nádherný, velmi efektivní nástroj, díky kterému se můžeme posouvat dál na naší životní cestě. A díky tomuto učení můžeme nejenom zlepšit náš sexuální život, ale vlivem toho, co se naučíme, zlepšit svůj život celkově. A kortač, o kterém mluvím, je kurz, který je jak pro páry, tak pro jednotlivce. A my jsme velmi citliví na to, aby ten rámec byl skutečně bezpečný. Účast na kortači je v vrcholení prostě veškerých kurzů, které Denisa s Richardem dělají. Mně osobně se tady nejvíc líbí ten prostor té důvěry naprosté a bezpečí. Že tady člověk může prožít takové níterné otevření se v naprosto bezpečném prostoru a s láskou všech kolem. To je neskutečná síla, to přijetí a pochopení. Prohloubilo to náš vztah. Myslím si, že žena se teďka cítí v bezpečí, opečována, chráněna. Je to tak. No, jako strašně hezký, jako krásný takový jako naladění se na sebe. Vlastně i jako odpočinutí z toho běžného života, kdy člověk tady prostě jenom tak může vlastně být s tím partnerem a mít ten čas si to všechno jako říct, jenom si to jako prožít, spolu být. No, jako krásný čas. Hrozně děkujem. Děkujem.